Dobrý, to nebo patrně, víš, jako já, jak jde dolů, víš, tím kopcem. To bude nejmladší offroadák tady, že? Nikolko. To je můj vnuk, jakože jo, aby se věděl. Mateo. Zkus to tady tak dolů pojede, kousek přes tu vodu. Thank you.
nebrzdí, ty vole. Praskají trubky, jak to prdá, jak tě zabiju. Ano. Víš, kavoň, to je na ty věci specialista. Naposledy na zábavě hodil ten dýmák. A jemu všetci začali nadávat, že piča, tak to šel zašlápnout a měl sandály plastové. Samozřejmě si je propálil. A tak jsme šli do zábavy, kurva, říkám, kamo, jak ještě tak 14 dní jsem kulhal. Bylo to trošičku horší. Jak ta, to ten plast, jak se ti připálí do té nohy, to se těž. Tak to nejde důle. Ten jak přijede, tak to se těž. Milo, fakt tam chceš být? Jo, je. Tak se drž. Drží. No, chlapci, tých vašich 200 kilo, to je jasné. Hodíš to, je tam? Ale kurva, to dostává čučku, to auto je svině. Čekaj, aby se najprv stolíky, stoličky a potom můžu se rád. Ale svítí nás na slunko, tady budeme sedět a to. Tam dáme hentu z vojenskú plachtu, celú vojenskú. A Majči ho tam ale... Počkaj, dobrý volo, nech sa Majo rozloží ze stanem a potom sa my doštelujeme. A to bude logickejší. Ten grill vytáhni. Táto. Vážne bude, keď tu nie je elektrika. Ja som ti ríkala, máme zebrať na to uhlí. Ty pristáva, fakt sa mají zebrať ten grill, čo? Ten uhlí, ja som ti to povedala. Marcel, čo robíš? Trošku odpúšťam. Marcel, s prstem v nose.
Ty vole. Ale je výš o 2 metry. Tak jsme začali náš 2 až 3 denní výlet do Polska. Všichni jsme viděli tvůj pád. Jak bys tento víkend zhodnotil? Vidíme, že žiješ si celý. Je to dobrý, mohlo to být horší, důležité, že žijem. Ano. Bolí tě něco? Ne, jenom ruka, je to pohoda. Pojedeš tam ještě někdy? Jasné. Tak to jsme rádi. Ej za odběr.
zase vládni. Bravo! Pěkně. Oh!
Marian, máš krásné tričko. Já vím. To máš od koho? Od mé milující ženy. Ano, to si dostal? Narozeninám alebo len tak? Narozeninám. No pekne, ty si musel poslúchať takéto krásne tričko. No, v říjnu, dneska sme ich, nebo včera sme ich oslavovali. Tak jaké to bolo? Paráda. Počasí vyšlo. Vyšla môže byť, hej? Tak. Auto? Pokřtili sme prach, pokřtili sme 14 dní starou pneumatiku. Už je venku. A odešel kompresor. Super. No výborne, ale ste sa pobavili. Tak. To je fajn. Mladá slečna, jak sa jazdilo? Ja som si to užila. Na to, že to bolo moje podruhé, tak som si to užila hodne. Jezdili sme aj také ty nebezpečnejší pro mňa, takže ja som si to užila. Tak výborne. Takže na budúce už to bude... Ešte nebezpečnejší. Jo. No, tu na partia Jeepu, ako? Za mňa parádne. Počasí vyšlo, prostředí luxusní. Akorát teda máš špinavé auto. Akorát jsem si zašpinil auto, no. To je jako toto auto je špinavé, hej? Ano, nejmladší účastník. Zájezdu. Doufám, že bude na YouTube ještě dneska večer. Ahoj Václave. Tak čauky. Ahojte. Tešíme sa na příště. Kamarádi. Čau.